já vás srdečně vítám na slavnosti přivítání svatobarborských zvonů, které se po roční odmlce vrací zpátky sem do Kuté hory. Mám velkou radost z toho, že můžeme tuto slavnost prožívat za krásného slunného počasí a myslím si, že ta dnešní slavnost je pro město Kutná Hora velikým historickým okamžikem, protože právě můžeme říci, tyto zvony 500 let visely na věži jezuitské koleje a nyní po ročním restaurování se tam vrací zpátky. Já bych chtěl přivítat zástupce města Kutná Hora, ale také GASKu a všechny vás vzácné hosty při této příležitosti. Tyto zvony by nebylo možné opravit díky těm, kteří se na nich především osobně podíleli, ale také díky financování. Tak mi dovolte, abych přivítal pana Petra Rudu a Manouška, který se víceméně zvony odvezl a zase je přivezl a uskutečnil celou realizaci restaurování těchto zvonů Michala a Ludvíka. Potom musím připomenout také místo, kde se konalo restaurování, což bylo v Royal Antwerpském zvonařství v nizozemském Astenu, kde pan Manoušek také provádí právě tyto práce. No a dále musím zmínit také firmu Lanostav, která realizovala tesařskou obnovu zvonové stolice pro zvon Michal. A potom tady je také víceméně inženýr Vít Mlázovský, který se projekčně podílel na realizaci také tohoto restaurování. Co se týká financování, tak nejprve ta částka podle těch prvních odhadů vypadala, že bude směřovat na 1 200 000 korun, ale díky závažnému poškození, o kterém ještě uslyšíte, tak ta cena vyšplhala na 1 900 000 korun. Toto restaurování by nebylo možné bez Středočeského kraje, který vlastně z vlastních nákladů zafinancoval, já to musím říct, vybourání tady okna věže jezuitské koleje, proto aby zvony mohly být sněty a aby se také dnes mohly tam vrátit. Ale potom Středočeský kraj a město Kutná Hora dohromady dotačně dali 911 tisíc korun pro restaurování těchto zvonů. Další, můžeme říci, finance se scháněly prostřednictvím veřejné sbírky, která dnešnímu dni, jak máme informace, vynesla 714 tisíc korun. Takže kdo to rychle spočítal, tak ještě nám zbývá vysbírat zhruba 300 tisíc korun a já si myslím, že se nám to snad ve spolupráci se všemi lidmi dobré vůle také podaří. Já bych chtěl moc poděkovat také za naši farnost paní inženýrce Soně Krejčové, která celý projekt také měla na starosti a to, že zvony dneska jsou tady, tak je to především také její zásluha, takže za to moc děkuji. A já už bych předal slovo vedení GASK. Děkuji, já vás všichni vítám. Pane arcidekane, řekl jste to krásně, já se všem souhlasím. Je to slyšet? Je. A já bych asi řekla za vším hledej ženu, takže díky Simoně Čudové a paní kolegyni Krejčové, říkám správně, tak ty se tady rok trápily, takže děkuji za skvěle odvedenou práci. A pro vás mám pro všechny vzkaz, nejenom pro místní tak samozřejmě pro návštěvníky Kutné Hory, že jarem, myslím si tak březnem, že začneme dělat pravidelně prohlídky, jak jsme dřív měli v našem programu Galerie GASK. Takže si užijte dnešní dopoledne. Děkuji. Děkujeme za slova a také za podporu celého projektu. A já si myslím, že určitě je důležité také říci těm, kteří se opravdu fyzicky podíleli na tomto restaurování, poprosím paní inženýrku Soňu, aby nám řekla pár slov a následně také pana Manouška. Pěkné dopoledne. Já bych možná řekla jenom takový malý příběh, kdy jsme v roce 2016 objevili trhlinu na zvonu Ludvík
Nebyli jsme si tím úplně jistí, ale přizvali jsme pana Manouska, který v lednu 2017 vodorovnou trhlinu na zvonu potvrdil. A v tu chvíli jsme začali shánět finanční prostředky a začali jsme se zabývat tím, kdo nám zvon opraví, restauruje. Ve chvíli, kdy pan Manoušek je vlastně jediný restaurátor takhle velkých zvonů v naší republice, tak jsme tuto práci svěřili jemu. A protože s ním jsme měli už zkušenosti, když nám odléval zvon jako Mária před 5 lety, tak jsme si byli jistí, že zvony budou v dobrých rukou. Zvony byly odvezeny před rokem v listopadu 2021 do holandského Astenu a myslím si, že pan Manoušek je ten nejpovolanější, který v té opravě má co říct. Takže já mu tímhle děkuju a děkuju taky za to, že v podstatě je to takovej držák, že jsme měli jistotu, že to dobře dopadne. Tak snad se to povede ještě vytáhnout nahoru. Děkujeme, pane Manoušku. Dobrý den, já chci taky poděkovat za to, že jste vstřícní k nám, protože dovedete si představit, že ta práce skutečně nebyla malá a ten původní předpoklad, že vlastně odvážíme zvon s 30 cm trhlinou, se pak ukázal úplně jiný při důkladném prověření ve zvonárně. Na tom velkém zvonu Ludvíku vidíte zhruba uprostřed korpusu, tam je ta linka, jak se zvon patinoval, tak je samozřejmě výrazně vidět, kde byl svařovaný. Z té původní 30 cm trhliny se pak vyklubala trhlina, která měla délku 2,20 m, takže 2/3 obvodu zvonů bylo prasklých. A tím se vlastně tímto způsobem se zvon stal historicky největším restaurovaným a svařovaným zvonem v historii naší země vůbec. Já říkám, že jsem neměl v úmyslu trumfnout svého dědu, který svařoval klatovský zvon Vondra, který měl metrovou trhlinu. A tímto vlastně k tomu došlo, takže dnes prvenství má tento zvon a já věřím, že když má za sebou 500 let služby, takže nejméně zase dalších 500 let tady s námi vydrží, ačkoliv my už se o tom nebudeme moc přesvědčit, ale že pro další generace to bude mít význam. A samozřejmě v rámci této opravy se s ním svezl i ten jeho menší bratr Michal, který sice neměl trhlinu, ale opotřebení toho věnce bylo stálými údery srdce za tu dlouhou dobu funkce tak velké, že hrozilo puknutí. To se u starých zvonů stává a pokud ten věnec je vytlučený na nějakou rozumnou hranici, tak je možné zvon pootočit, tak aby srdce tlouklo zase na zdravou část. Ale tady to vytlučení už bylo natolik velké, že pak je jediná cesta navařit zvonovinu na ta vytlučená místa, což se stalo u obou zvonů. Takže s troškou nadsázky můžeme říct, že dneska se vrací na počátek své životnosti jako v době, kdy je jejich věhlasný zvonař vytvořil. Pro nás práce tedy nekončí, ještě tím zvednutím sice vám zmizí z očí zvony, ale my budeme pokračovat ještě na věži, znamená to kompletovat se všemi součástmi. Tady jsou složené ty zvonové hlavice, které také prošly opravou, stejně jak všechny ty kované součásti. Dovedete si představit, že závity, které fungovaly třeba 500 let, už byly často nepoužitelné, takže se museli také restaurovat. Některé jsme museli z těch šroubů vytvořit nové, ve starém duchu. A to všechno budete moct vidět potom, až budou zvony na věži. Takže díky a přeju si, aby vám dělali zvony nadále radost. Já myslím, že v dohledné době budou uslyšet. Možná jsem vám neřekla, co vás zajímá, kdy zvony uslyšíte. Teďka pan Manoušek, jestli to platí, a myslím, že ano, říkal, že potřebuje nějaké 3 týdny, takže předpokládáme, že do konce října by zvony měly viset ve zvonové stolici. A možná se nabízí takové datum 17. listopadu, kdybychom poprvé mohli slyšet ten souzvuk všech zvonů. Ve chvíli, kdy jsme přivezli zvon Jakub Mária do Jakuba, tak už tyto dva zvony nezvonily. Takže to bude opravdu premiéra, kdy se nám podaří uslyšet souzvuk našich 4 zvonů. Barborky, která je nahoře ve věži, Michala, Ludvíka a Jakuba Maria. Tak já si myslím, že jsme poděkovali všem, kteří se podíleli na restaurování těchto zvonů, ale také děkujeme všem, kteří se podílejí na financování. Já bych chtěl připomenout, že určitě rád by tady byl také můj předchůdce, pan arciděkán Jan Uhlíř, který byl přesunut a působí nyní v Pardubicích a který také velmi pečlivě sledoval
tuto událost, nebo ten průběh roční a zkrátka na místě tak v této farnosti došlo k výměně, takže já jsem přišel tak trochu k hotovému, tak alespoň chci poděkovat spolu s vámi také Pánu Bohu, že všechno se povedlo. Na závěr bychom udělali požehnání, protože jak se říká, bez Božího požehnání je marné lidské namáhání. A myslím si, že když se potom objevila ta velká trhlina na zvonu, tak všichni si asi vzpomněli, že když se ten zvon sundával dolů, tak je štěstí, že se nikomu nic nestalo. Takže my chceme také požehnat těmto zvonům, poděkovat Pánu Bohu za ochranu a jak říkal pan Manoušek, aby dalších 500 let alespoň ty zvony zase tady krásně zněly nad městem Kutná Hora. Bože, tvůj hlas se už od počátku zýval vnitru člověka. Zval ho k životu ve společenství s tebou. Sděloval mu věci nevyslovitelné a povzbuzoval ho k úsilí o vlastní spásu. Ty jsi přikázal svému služebníku Mojžíšovi, aby svolával shromáždění lidu troubením na stříbrné trubky. A v té církvi vybízí lid k modlitbě hlas zvonů. Požehnej tyto zvony Ludvíka a Michala a dej, ať všichni, kdo uslyší jejich hlas, pozvednou svá srdce k tobě. Mají účast na radostech i žalostech svých bratří a sester a spěchají do chrámu, aby se tam také setkali s Kristem, naslouchali tvému slovu a předkládali ti své prosby. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Znamení přivítání také těchto zvonů se rozezní zvon, který zůstal nahoře, zvon svatá Barbora, který také očekává návrat těchto svých, můžeme říci, bratří, aby se navrátili také do této věže. Takže poprosíme, aby zvonici mohli a začali zvonit. Všechny, všechny, všechny.
Thank you.